Tady ho máme, první tam. To je on, říkáš, který nám nedopřeje klidu. Poslouchej mě dobře, nemyslí si, že dobře děláš, nadáváš nám na internetových diskuzích různých facebookových skupin, nějakých drobných demokratických žumpách či seznamkách. Tohle se nedělá a měl by si s tím hned přestat. Máš něco, co bys tomu řekl? Přiznej se, posmíval ses mi za to, že neumím anglicky. To vše byla jen mediální léčka u vyblbci, co pak to nechápete. Občas se mi nedaří, vůbec nehraje u Subway Surfers, ale prostě co jsi proti mě říkal, není vůbec hezké. Teď se mi všichni smějou. Co jsem to slyšela? Smích. Nemysli si, že nevíme, kdo jsi, odkud jsi, kdo jsou tví rodiče. Alenko, miláčku, neprozrazuj toho příliš. Ale má pravdu. Ve skutečnosti tví rodiče jsou již mrtví. Neboj, netrpěli příliš, ale museli jsme ti udělit nějakou lekci. Ano, je to tak. Bohuslav Sobotka nám nevyhovoval, tak jsme ho též odstranili. Chápeš, děláme jen vše pro to, aby nám bylo líp. Ano, nemůžeš zpochybňovat naší dobrou práci, máme kompenzační bonusy pro všechny, jsme skutečně bastin na covid. Chápeš, léky jsem chtěl skutečně spustit, ale byla to jen léčka, kterou si ty musel prokouknout, co hajzne. Karle, prosím, chtěl tím říct, že někdy je lepší, kdyby člověk držel jazyk za zuby. Ospravedlni se, myslím to s tebou dobře a ty mi ani nepoděkuješ. Nadělil jsem vám funkčního psa, musíš pochopit, že všechny výsledky analyzujeme, vyčkáváme, nemůžeme rozvolňovat. Vojtěcha, Primulu už jsem zabil, nebude mi dělat problém zlikvidovat i tebe. Jsme s tebou velmi znepokojeni, tolik nenávisti, tolik lží a k čemu to bylo? Já ty dálnice opravdu stavěl s láskou a ty mě urážíš, ty blbá pražská kavárno. Co si myslíš, že s tebou provedeme, když jsi chtěl odhalit naši tajnou nadvládu nad státem? Myslíš si, že tě někdo zachrání? Nebuď tak naivní. Počkej, co jsi to řekl? To jsem si myslel, zavolám taťku Andreje, bojím se, co ti udělám. Poslední dobou není ve svým náladě, je velmi zlý a nebojí se tě. Kde je Andrej? Dozvěděl jsem se, že jsi byl dneska velmi zlomivý. Ano, to jsem si přesně myslel. Prchal mi všechno, řekl, neposloucháš, obvinuješ nás ze lží, které nejsou pravda, nelíbí se ti nouzový stav, zákaz vycházení. Haha, oslavy v restauracích si budeme dělat, jak často my chceme, ty nám do toho nebudeš mluvit, rozumíš? Nedáváš nám na výběr, nechceš nám věřit, nechceš nás volit a láskou objevovat, musíme tě zlikvidovat, neber to osobně, dovolil jsi s mnoho, teď skončí. Zloděj z nemocný. Zajímavé, kde? Haha, mé dítě, covid byla jen záminka k milionu sledujících na Instagramu. Nyní víš toho příliš, promiň kamaráde, musíš zemřít.